Dobrý den, dovolte mi, abych vám představila nové programy, nové podprogramy, které jsme nazvali hromadně jako úspěch, kde o propojení zhruba 5 samostatných podprogramů, které nám na svém celku dávají v relativně krátkém čase vydělat velmi zajímavé peníze a pro ty, kteří budou chtít pokračovat s námi dál, tak možnost vytvoření si i skutečného pasivního příjmu bez toho, že by to bylo založeno na obratu skupiny, na vytváření sítě, na měsíčních poplatcích a tak dále. Vstoupit i vystoupit lze v jakékoliv fázi toho programu. To znamená, záleží to pouze a pouze na vás. Jak jste ekonomicky silní a v které fázi se budete chtít připojit, anebo eventuálně v které fázi budete chtít vystoupit. První, s čím jsme začali, je privát, kde je vstup $12. Potom následuje turbo, kde je vstup $120. Pokračujeme do mikra za $68. Za $205 překračujeme do Netflixu číslo 1. Tady tyhle ty dva programy, prosím, se týkají iManie. A potom nakonec přestupujeme do nejlukrativnějšího programu, kde máme skutečný ten pasivní příjem, do Hariky F s poplatkem $755. Tento program jsme vytvořili, protože ne každý je ekonomicky silný. Hodně lidí za poslední dobu se zklamalo, protože jim spadlo spousta programů, zkoušeli všechno možné a prostě nic se nevydařilo. Takže původní myšlenka byla, že bychom se poskládali na to, aby jsme mohli jít do programu, který nás velmi oslovil, ale prostě na to nebyly peníze. Takže jsme začali s privátem za $12. Posledně se ta myšlenka rozšířily se ty obzory a začali jsme přemýšlet, jak dál, co ještě udělat, aby jsme maximalizovali svoje zisky. Takže to vám představím to, co jsme vlastně vymysleli a co jsme dali dohromady. Takže ten privát za $12 je de facto privátní sbírkou stejně zaměřených lidí, kteří se skládají po $12. V momentě, kdy vybereme od 10 členů po $12, tak je $120 a my přecházíme do našeho privátního matrixu, který jsme nazvali Turbo. Každý, kdo vstupuje se $120, můžete se samozřejmě připojit i samostatně, pokud na to máte, tak vstupujete do matrixu velikosti 2x3. K výdělku, abyste měli výdělek, je potřeba zaplnit 9 spodních míst v tom matrixu. Když si spočítáme 9 x 120, tak nám to dá částku $1080. Z čehož použijeme hned $120 na vytvoření 10 dalších pozic po těch $12 zpátky do toho prvního, do toho privátu. $68 zaplatíme tomu člověku vstup do iManie Micro a $40 bereme za správu, za poplatky, za to, že se o to staráme. Znamená, čistého zůstává $852. Já velmi doporučuji, ale nechávám to pouze jenom jako doporučení, už nikoliv jako povinnost, protože to tady není strženo, přejít i do Hariky Travel. Harika Travel je velmi zajímavý program, je na to samostatná prezentace, doporučuji určitě navštívit, kdy jsou tam dva matrixy, jeden je s výdělkem 300 € a druhý je s výdělkem 1000 €. Neustále se otáčí tyto matrixy, takže jsou tady další peníze pro členy, ale říkám, je to jedna z dalších možností. Jakmile máme výdělek $852, tak jak jsem zmiňovala, máme 10 pozic v tom privátě po 12 a máme zaplacený vstup $68 do iManie Micro. Prosím vás, tento program je dlouhodobě na trhu, jejími partnery je společnost Apple a Volkswagen Auto, už je velmi silní partneři, určitě se nejedná o podvod. A je zde 5 matrixů. My vcházíme do toho mikra za 68, kde výdělek je $230. Tímto přecházíme vlastně do matrixu číslo 1 za $205, to znamená nějakých $25 nám zůstane. Přecházíme do matrixu číslo 1 z 205, kde je výdělek 660. Dále pokračujeme do matrixu číslo 3, ne do dvojky, ale do trojky, aby se nám nerozstřelil matrix, kde je vstup $533, výdělek 2100. Poté do matrixu číslo 4, kde je vstup $13 a výdělek 5000.
A nakonec do Matrixu číslo 5, kde je vstup sice 3 tisíce dolarů, ale výdělek čistého je 10 tisíc dolarů. Prosím vás, kupujeme nic science fiction. Moje sponzorka vydělala od března do srpna neuvěřitelných 68 tisíc euro. Tím, že ona je v Německu, tak ona počítá, to, co mi přišlo na bankovní účet. Navíc, iMoney, od ledna budeme mít platební karty pro výběr peněz. Takže další pozitivum pro nás. Takže to je to, co vlastně vy získáváte za ten vstup 68 dolarů, co vám jde z té hrubé částky z toho 2080. Jak jsem říkala, máte tam navíc zaplacených dalších 10 pozic zpět po 12 dolarech do toho prvního, do toho privátu. Těch 10 pozic každá vám vydělá 120 dolarů. Z těchto 120 dolarů krát 10 je 1200. Z toho přecházíme do Hariky F, což je naprosto neuvěřitelný program. Doporučuji opět navštívit samostatnou prezentaci. Zde máme zaručené zisky, ten pasivní příjem bez těch poplatků členů. Jsou zde neuvěřitelné peníze, za chvilku uvidíte. A je zde opravdu skutečná finanční nezávislost. 40 dolarů z té částky 12 se jde za správu a 120 nám jde zpátky do turba. Tady vidíte, co dokáže Harika F. Tady jsou 4 matrixy, v modrém opakovaně 1550 euro, v zeleném opakovaně 30 000 euro a ve zlatém opakovaně 110 000 euro. Jo, čistého 80 000. Když si vezmete kalkulačku, my nemáme eura, na Slovensku ano, ale my nemáme euro, tak třeba v tom zeleném domku to máte 3/4 milionu korun. Ve zlatém domku to máte 2 miliony korun. Navíc dostáváme od společnosti nemovitost, ano, apartmán nebo vilku, buď to ve středozemí, Turecko, Černá Hora, Chorvatsko. Máme taky nemovitosti na Floridě, v Dominikánské republice, domluveno Monako. A od příštího roku budeme mít Maledivy, Seychelles, tedy tenhle ten Karibik, kde pěkně celý rok a firma nám garantuje 100% výtěžnost. Ten apartmán nebo ta vilka bude ve vašem vlastnictví. To znamená, vy zde máte možnost mít skutečný pasivní příjem úplně bez starostí, tím, že to dáte do pronájmu. A nebo když přijde na věc, tak vy k nemovitost, když se rozhodnete, tak ji můžete i prodat. Vy jste majiteli. No. Takže zde je skutečný pasivní příjem. Kde můžete opravdu změnit si svůj finanční život úplně. Úplně můžete žít něco jiného než doposavat. Takže záleží opravdu jen na vás, jestli budete chtít s námi pokračovat až do toho úplného finále. A nebo prostě si řeknete, ne, mně stačí prostě 852 dolarů a já jdu, já jsem si našel jiný program, který prostě mě třeba více oslovil, kterému se chci věnovat, ale prostě neměl jsem na to peníze. A nebo teprve se budete rozmýšlet a řeknete si, jo, tak já to zkusím, uvidím. Ale je zde možnost 12 dolary, opravdu s tak malou částkou začít. Samozřejmě můžete vstoupit do kteréhokoliv z těch 5 programů. Čím vyšší vklad, tím větší výdělek, tím rychlejší výdělek. Ono propracovat se těmi metrixy chvíličku zabere. Ale pokud chcete finanční nezávislost, tak i kdybyste si dali rok času, tak je to super. Jako za rok vydělat 2/3 milionu, prostě to je nádhera, to zaměstnání člověk nevydělá na internetu hned, tak taky ne. Měl záleží samozřejmě na tom, co děláte. Je ještě úžasná na tom další věc. Nejedeme pouze jako Československá republika. S námi už jsou partneři i z Polska, z Ukrajiny, přidávají se z Německa a přidávají se i partneři z Itálie. Takže opravdu tady ten frmol bude. Těch členů přibývá každým dnem. Od čtvrtku, jenom když jsme spustili to turbo, tak vyšlo, vlastně dneska máme úterý, vyšlo 7 členů částkou 852 dolarů. Já si myslím, že to je velmi, velmi pěkný počin před Vánoci. Takže to rozhodnutí už nechám jen na vás, jak se rozhodnete. Jestli budete chtít se zúčastnit některé fáze toho programu, nebo se budete chtít účastnit celého programu, anebo třeba si řeknete ne, já to zkusím v nějakém hypeu, anebo někde jinde.
Pokud se rozhodnete někde jinde, přeji vám štěstí, protože všichni ho potřebujeme. Dobře víme, že práce na internetu není o hodině a že to opravdu chce hodně velkou trpělivost a kolikrát hodně velkou dávku odvahy. Nicméně zasloužíme si to všichni. Takže já vám všem držím palce a pokud se rozhodnete, že chcete s námi pokračovat a chcete s námi do toho jít, tak prosím kontaktujte toho člověka, který vám poslal toto videjko. Já vám všem přeji krásný den a přeji vám opravdu nádherný závěr tohoto roku. Užijte si Vánoce, užijte si nový rok, buďte spokojení a šťastní. Mějte se moc hezky, ahoj.